Tradiční řada sportovních univerzálek Thunderbird je letos rozšířena o novinku Thunderbird R15-82 s 82 mm podbotou. Letošní novinka s 82 mm poprvé kráčí mezi širší all-mountainy a nabízí skvělou možnost porovnání s novými Blizzard Stormbird 82 DTI, které mají stejnou šířku, ale přesto jsou úplně jiné. Stejné rozměry, stejné krojení, stejné poloměry, dokonce stejné unikátní jádro Trueblend a rocker ve špičce. Naladění modelů Thunderbird je ale stále blíž k závodní řadě Firebird a počítá se s nimi hlavně na dobře upravenou sjezdovku a rychlejší lyžování. Thunderbird R15-82 jsme testovali v délce 170 cm s poloměrem 14 metrů. Nejlépe jim tedy logicky šly střední a kratší poloměry oblouků, ale jízdu přes svůj poloměr v těch delších zvládali také solidně. Jsou to čistokrevné celodenní univerzálky určené na upravenou a mírně rozbitou sjezdovku a se sportovním charakterem, který je tak akorát příjemný pro pokročilé jezdce i experty, kteří neočekávají zrychlení a grip závodních Firebirdu. Naprostá většina testérů je označila jako lyže, které jim sedí na první dobrou. Nejčastějšími atributy byla stabilita, hravost, živost, nekomplikovaný a spolehlivý projekt.